OK guys, takže dneska 14.9. se stala věc, kdy mi o půlnoci přišel e-mail, kde bylo napsáno, že jsem dostal strike na YouTube, takže máme asi nejspíš 3 měsíce zakazováno streamování na YouTube, takže dneska se vidíme na Twitchi, kde řeknu poměrně další info, co se bude týkat, jak půjdu streamy dál, kde budeme, jestli zůstaneme na Twitchi nebo půjdeme zpátky na YouTube a jestli teda se to vyřeší do těch 3 měsíců, anebo se to vyřeší možná i dřív. Po případě dole v popisku máte odkaz na můj Twitch, teďka vám to vyjede i na obrazovce, určitě tam dojdete a zase dneska od 7 hodin večer jedeme live. Zatím, uvidíme se tam.